A když mě zahustíte, tak budete na našem internetu. Zahustíte, jako zaměříte. Chceš ta sama natočit, jak to tady vypadá? Tak prosím. S tím, že filmuješ tady, jak vidíš tu kameru, tak když ji potom posledně namíříš, tak všechno snímáš. Já jsem Anja, a kdybyste chtěli znalazit internetu, tak můžete přijít. Papa, vy tu musíte natočit. Teďka můžeme zabrat třeba takhle kousíček, jo? Dále. Čím si to připisuje? Tady tím to zmáčkneš. Že můžeme zaostřit na ten obraz na tu slačku tady. A zase ho dále. No. Tím? Tady tím, no, zmáčkni. Tím? A tím tu můžu Oddálit, ano. Nebo zpět, jestli tam jako. A to budete to zašvat. Koukej, co dělám. Ano. A oddálit. Tak a teď můžeš koukat, co já dělám. Koukej se. A oddálit. Co dám si do šovatky? A teď tamto. Jo? Můžu nastavíš mi tam focení? Takže už nebudeme natáčet? Tak ještě řekni něco našim internetovým divákům. Pojď. Nějaký ještě 3 věty. Pojď. 3 věty. Pojď. A pojďme to. Tak ještě 3 věty. Já jsem Anja. A když půjdete za mnou, tak vám půjčím nějaký hračky. Když nepůjdete, tak můžete přijít na naložení, když půjdete k našim divákům. Tak když nepřijdou, tak se nemusí chodit, víc. Můžou klidně zůstat doma u svých televizních monitorů a dál v podstatě nějakým způsobem nic neřešit. Tak a ty to můžeš tam natočit. Natočíš tam to tam. Takže už to můžu vypnout. Jo? Ne, jako natočit. Natočit, co jsme říkali. Přehrát to chceš teda. No, nahrát. Nahrát. Nahrát? Nahrát. Jak to je... Jako za panem prezidentem nahrát, počkej to.